Mě to je jedno, už můžete zpívat, jako já vás nebudu rušit. Výborně, čekám. Prostě se všichni úplně na nulu to video a až rychle tak to pustíme. Máte? Máte to všichni? No, pusti to, jdeme. Pusti to, jdeme. Jdeme. Ty vole. Ještě jsem se pošpenala, posral, starý já neposral, ještě jsem se pošpenala, neposral, starý já neposral, už bych prdel mařeno, dneska máme zavřeno, si prdel mařeno, dneska nejdem, pojď na stole, jak to je dalej? Mařeno, dneska nejedem. Tak je naše oblíbená část, Marko. Jaká? Hej, ale moc jenom jeden, protože když mluvíte oba dva, tak se jakoby nejdřív to hodí jednoho druhého, tak mi neslyšíme vůbec nic. Tak to na tebe potom to bude na mne, víš ty ideovej. Pívej. Já půjdu jako je v koutku žumpy. Pívej. Domí. Co? Hej. No, být na vlhčíno, to bude pich jako víno, nešukej, aspoň budu divokej. Být na vlhčíno, to bude pich jako víno, nešukej, aspoň budu divokej. Marko, zpíváš. Ne, já ty zpíváš, já jsem se pošpěla, to neposral, já zpívám, já je v koutku žumpy. Počkej, já mám lepší nápad, já si trošku zarepuju. Čím je to úplně nejúchylnější? Chlapci, povedzte, který z vás je tu Slovák? Hej, tak budete ještě zpívat? Jo, jasně, já vám to zpívám, prostě se odejšte hymnu, kterou jsem už několik rád zpíval. Dobré, nechte mě, já jdu zpívat, Tak zpívej. Dělej. Jako to všechno. Nechte mě rozehrát se. Chvilku župí já, jsem koukejkam, dobrovkovku dneska mám, koukej tam, kde nikdo nebyl. Koukej tam, dobrovskovku dneska mám, koukej tam, kde nikdo nebyl. Oh my god. Takže Leole. Pokud tohle Mám nápad, budeme... tak tvý svědomí tě bude pronásledovat celý život. Dobrý, už se můžu talit. A ver tomu, že to tak bude.